V dnešním videu nás čeká spoustu novinek, nejen to, že se podíváme na nový skin, na nový dance, na nový rap a na novou challenge o opravdu hodně V-Bucksů, ale také se podíváme na novou mapu. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, protože lidi na Instagramu už vědí o všech těch novinkách, co jste se právě vy až teprve teď dozvěděli, takže zajděte na Instagram. Pokud by se chtěl někdo kupovat k novému LTM módu Super Sonica, kde máte 4 skiny za cenu jednoho, tak můžete použít kód MINIMUT, budu moc rád. Můžete mi k sakru říct, co tohle to má být? Vždyť to z vrchu vypadá jak kus lodě ze Star Treku. Jo, co guys, já vás vítám u nového videa ze hry Fortnite a máme tady opravdu zajímavou věc a je to asi několik tunelů, podíváme se na to zblízka, ale nejdříve se podíváme, co se nachází tu. Samozřejmě v dnešním videu si nejdříve řekneme novinky ohledně novýho skinu, tance, v rapu, nový challenge a potom se vrhneme na Loot Lake, takže aby jsme tak nějak začali, právě teďkom tady můžete vidět video, kde je nový skin. Ano, tenhle ten skin vypadá opravdu zajímavě. Můžeme si všimnout, že je jakoby zvláštně modrý a dokonce ho můžete i přepnout do jakýsi červenýho módu nebo rudýho módu. Já tomu říkám takový mod, když je ta postavička taková naštvaná. Když tak, tam můžete vidět, že je to od Shinabr, takže tohle z toho není ode mě, ale je to od Shinabr. Další věcí, tenhle ten vlastně, dejme tomu, já nevím, jak bychom to mohli měli říkat, jo? Tenhle ten zvláštní skin, nebo spíše on tady má i svoji jmenovku, on se jmenuje Gemini, ten Gemini, je to zvláštní název toho skinu. A k tomuhle skinu byste měli prakticky takový speciální dance, takže když se ho pustíme. Není zase tak extra, mohli jsme si všimnout, že je prostě zelený, ale neznáme bohužel název tohohle skinu. A já počítám, nebo spíše tohohle tance, já počítám, že k tomuhle skinu bude dokonce dodávaný nový rap na zbraně. Můžete ho tady vidět, jedná se o nějaký pastel print. Vypadá docela dobře, myslím si, že není vůbec špatný, ale bude takovej dost nápaditej oproti ostatním skinům, i když dejme tomu, že ten magma v rap je o dost víc nápaditej a poznáte opravdu nepřítele na hodně, ale na opravdě hodně velkou vzdálenost. Potom se tady musíme podívat na data ze hry, kde si můžeme všimnout, že by se nám nejspíše měla do hry přidat nová challenge. Půjde o Inferno Challenge a v této challenge budete mít šanci vyhrát 1000 V-Bucksů. Opravdu je to tak je. Budete moct nejspíše vyhrát 1000 V-Bucksů, což si myslím, že je opravdu, ale opravdu super věc. A to by bylo asi k těm všem dnešním novinkám úplně všechno. Ještě tady máme jednu fotku dat ze hry, kde můžeme jenom vidět, že by měl znova přijít Thanos, ale o tom si řekneme třeba někdy jindy. Ale my už se teď pojďme vrhnout na ten Loot Lake, protože ten Loot Lake je o dost zajímavější, když si všimneme, docela nám se tady rozšířilo, jo? Opravdu si tady postavil zase někdo svoji super velkou základnu. Já to tady jenom projdu, kdybychom náhodou něco našli vevnitř, ale nic tady tak nějak nevidím. Ale pojďme se už podívat do samotného středu, nebo nejdříve to pojďme tady obejít, protože můžeme si všimnout, že je to tady ve středu opravdu celý kovový, ale lidi, vysvětlete mi jednu věc. Jak tyhle ty malý bagry tohle vykopali za jeden jediný den? Vysvětlete mi to, jak to stihli za tu krátkou dobu.
Vždyť vidíte, jak mají malý ty radlice. A nebo že by to nemohli v žádném případě tolik vykopat. Však tohle to prakticky není ani možné, aby tohle to vykopali. Ale můžeme si všimnout, co bylo pod Loot Lakem. Je to opravdu zajímavý. Připomíná mi to vrch nějaký vesmírný lodi nebo UFO. Nebo je to nějaký portál, ale my si můžeme všimnout, že je tady několik tunelů. A jak jsem říkal, dámy a pánové, to by musíte nechat a musíte uznat, že jsem měl pravdu, že tenhle ten tunel vede tady vlastně pod tímhle s tím stanovištěm, kde se kopalo. A to jsem ve svém videu říkal, že to vede pod Loot Lake a měl jsem pravdu, takže prosím vás, tyhle ty zásluhy mi aspoň nechte. Pojďme se podívat ještě nejdřív do těchto z těch budov, než vlastně přejdeme úplně do prostředku a řekneme si, co by to mohlo dělat. Takže dejme tomu, že s tím, kam to vede, jsem měl momentálně pravdu. Tady asi žádný zajímavý věci bohužel nenajdeme, budou tady asi jenom nějaký přístroje, nějaký takovej easter egg nebo něco, co by nám řekl více. Tady dekontaminační sprcha, jak tak koukám. Takže to možná bude nějaký kontaminovaný, nebo nějaká radiace, nebo něco takového. Co nám tady přibylo novýho? U faktorek nám přibyla nová věc, a to je tenhle tam velký stán. Co se v něm nachází? Hele, tady je zabugovaný autíčko, tak to je docela dobrý, ale pojďme se podívat dovnitř. Zase dekontaminační sprcha a tady samozřejmě už normální prostě nějaký ty stanice počítačový, nějaký různý přístroje, zabukovaný auto a nic více tady nenachází. Pojďme se teda podívat do toho středu, zase dekontaminační sprcha. A jo, ještě jedna budova je tady, ale já počítám, že to nebude mít žádný vliv na to, vlastně dokud jsme teďko nic nenašli, tak nenajdeme nic ani tady. Ale je to docela střežená věc, to se musí nechat. Tady teda nic není, tady už není ani dekontaminační sprcha. Tohle je podle mě taková hlídková věc, kde se vlastně jakoby hlídkuje. Dostaneme se ještě výš, nedostaneme se ještě výš. No, je tady vlastně židle a stůl. Tohle by za mě mohla být taková hlídková věc, jo, když si tak vezmete, tak by tady prostě mohl sedět frajer. A mohl by to tady hlídat, že kdyby chtěl někdo prostě přijít, tak byste je zabili, protože tohleto vypadá opravdu zvláštně zajímavé. Pojďme se na to teda podívat zblízka, už se nebudeme dál napínat. Tohleto zničíme a jdeme dolů. Takže, co to tady vlastně máme? Tohleto je několik tunelů, který někam vedou. Ale teď je otázka, kam vedou. Můžeme si všimnout, že tunely se nejspíše budou různě nějak zatáčet pod mapou, ale důležitou věcí je, hele, je pěkný, že tady jsou tunely. Ty se samozřejmě nejspíš možná otevřu, i když ono nevypadá to jak tunel. Kdyby to byl tunel. Počkejte. Je to velký, tak akorát na baler. Seženeme baler, zkusíme tam dojet, do toho vjet, ale tohle to nebude tunel, to by bylo větší, abyste tam mohli chodit. V žádném případě se to neotevře a nebudete tam to je moc projít, nebo nebudete se moc portnout. Podle mě se to otevře a bude to čerpat nějak energii, podle mě to jsou nějaký energetický tunely, který se tady ve středu srazí, protože dejme tomu, že teda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tyhle z těch, dejme tomu, energetických tunelů. A když z každého z tohohle tunelu vystřelí energie ve stejnou dobu, tak se ta energie nashromáždí tady uprostřed. A tady uprostřed bude opravdu hodně energie. Takže já počítám, že se tenhle ten prostředek otevře, protože má otevírací vrata, jak se můžeme všimnout, budou se otevírat směrem nahoru. Takže tohle to vypadá jako nějaký odpaliště rakety. Je tohle to možný, že by tady pod tím mohla být raketa? Teď je velkou otázkou, co se nachází pod tím. Já si teda myslím, že tyhle ty tunely jsou nějaký, dejme tomu, energetický tunely, kde to opravdu vydá velký proud energie, který se z každého tunelu tady srazí uprostřed. Tady spíš bude největší energetická síla. A něco se stane, něco to bude nabíjet, něco je pod tímhle s tím krytem, co to bude nabíjet. Nebo spíše, buď je tam něco, co je strašně velký a tolik energie to dokáže oživit nebo nahodit. Co když je tam nějaký stroj? Tohle má, vidíte to? Má to úplně stejnou strukturu jako tunel u tohle stanice nebo u těch vykopávek, nebo jak tam vykopali ten kus tunelu, což je přesně, ukažte mi, to je tenhle ten tunel tam úplně, jo, ten tam směřuje, dejme tomu, že ten tunel vede takhle,
takže ono to odpovídá. Tyhle ty tunely můžou být zase kamkoliv, další stanoviště tady nemáme, ale teď přesně nevím, když tak v dalším videu se budeme zkoumat po tom, kam vedou, ale důležitou otázkou, co je pod tím. Samozřejmě mi do komentářů napište, co se nachází, nebo spíše ne, co se nachází, co si myslíte, že se nachází tady, uprostřed jakoby pod tím, a napište mi hlavně, co si myslíte o těchto z těch, dejme tomu, tunelích. Já si myslím, že tohle to bude nějaký zajímavý live event a možná to překoná i vlastně live event s Kevinem, ale jsme furt uprostřed a já si myslím, že bude tady nějaký, dejme tomu, kus energie z Kevina by mohl být, protože všichni víme, že předtím, než nás Kevin teleportoval, tak z něho by odpadl vlastně opravdu velký kus. Což proč by to bylo jen tak? Epic Games, nebo spíše lidi z Fortniteu, vlastně lidi z Epic Games by na to mohli krásně navázat a krásně by to sedělo, že by se to napojovalo na různé sezóny, protože sezóna s Kevinem se taky napojovala na další starší sezóny. A tohle to by vlastně tak nějak jakoby odpovídalo úplně všemu a já si myslím, že tohle to je docela reálná šance. A nebo tam bude něco, co to bude napájet. No nic, ale více teda řekneme v dalším videu, do dnešního videa by se to rozhodně nevešlo. Je tady spoustu teorií, takže můžete se těšit na další nový videa. Do komentářů mi samozřejmě napište, co si o to myslíte. Nezapomeňte mě sledovat na Instagramu, protože lidi na Instagramu už vědí o všech těch novinkách, co jste se právě vy až teprve teď dozvěděli, takže zajděte na Instagram a dejte tam follow. Potom můžete zajít na náš Discord, právě teď můžete vidět odkaz i dokonce kód. Stačí, když si za to GG/, napíšete jenom tenhle ten kód a to vás tam připojí. Jsem tam docela často teďkon, takže zajděte tam, můžeme pokecat, nebo můžete dokonce napsat. Ale pro dnešní video už to bude opravdu, ale opravdu všechno, takže já děkuji, že jste si dokoukli až sem. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like pro více videí, zanechte odběr, po případě můžete sdílet mezi své kamarády. My se společně uvidíme u dalšího videa a zatím zdarec!